Dobrý večer, vítejte v knihovně Václava Havla, já se jmenuji Michal Žantovský a vítám vás na dnešní diskuzi, která je součástí seriálu, který se jmenuje Café Republika a který pořádáme ve spolupráci s divadlem Husa na provázku brněnským ke stému výročí České republiky a ke 30. výročí sametové revoluce. Ty diskuze se konají každé dva měsíce, jednou v Praze a jednou v Brně, takže doufám, že mnohé z vás uvidíme i na té příští diskuzi. Tato je věnována fenoménu, který je více než 50 let starý, nebo ano, a to je český úděl. Většina z vás jistě ví, jak tento fenomén vznikl. Před Vánoci roku 1968 napsal Milan Kundera článek Český úděl, na který potom v únoru 1969 reagoval Václav Havel názvem článkem, který měl stejný název, pouze s otazníkem Český úděl. A na tento článek opět reagoval Milan Kundera dalším polemickým článkem. Ta diskuze tím neskončila, i když Václav Havel na ten druhý Kunderův článek již nereagoval. K tématu se od té doby vyjádřili mnozí, píše o něm Petr Pithart v knize 68. píše o něm Bohumil Doležal, píše o něm Jiří Pehe a píšou o něm i další, kteří zde nejsou přítomní, jako Jakub Patočka, paní Kantůrková a paní Wagnerová a ještě někteří jiní. Já tady vítám, abych nezabral příliš mnoho času. Naše panelisty, je to hvězdná sestava, Bohumil Doležal, politolog, komentátor, autor, Petr Pithart, politik, autor, právník, myslitel, Jiří Pehe, novinář, autor, ředitel pražské pobočky New York University a Matěj Spurný z Ústavu pro soudové dějiny. Historik. Tak, a já tedy požádám doajena našeho dnešního panelu, Bohumila Doležala, aby tu diskuzi vykopl. Požádal jsem panelisty, vzhledem k tomu, že je jich hodně, aby každý z začátku mluvil zhruba 7-8 minut a uvidíme, jak to dopadne. Pak se ještě budeme tady spolu bavit a nakonec dostanou slovo i naši diváci. Takže přeji příjemný večer. Pane Doležale, slovo je vaše. Děkuji za slovo. Tak já už jsem to dopracoval tak daleko, že jsem doajen, to se mi zatím ještě nestalo. Tak pokusím se tomu nedostat a být stručný, co se mi asi nepovede. Já tady budu vystupovat v takové roli poměrně nezvyklé pro mě. Já tady budu dělat advokáta Václava Havla. Jo? Asi to prostě z toho důvodu, že my jsme až do roku 1969 spolupracovali ve Tváři a to, co on tam říkal, vlastně patří k tomu, co Tvář, co bylo prostě sdělení Tváře do té doby. Jo. Doufám, že nedojde k žádnému divokému sporu, protože všechny účastníky panelu znám a s každým jsem svého času docela rád spolupracoval. No. Tak, ale jako pohádat se jistě, to se můžeme. Jo, to. Takže základ teďka, nejprve co je základem toho sporu. Ta Kunderova teze byla, že ten projekt toho socialismu s lidskou tváří byl jakýsi pokus vytvořit ve světových dějinách poprvé socialismus bez všemoci tajné policie, se svobodou psaného i mluveného slova, s politikou, jež se o něj opírá, s moderní kulturou a tak dále.
To byla první teze a ta druhá teze podle mého názoru ještě taková jako zdrženlivě řečeno provokativní, že jo, on to psal na konci roku 1968, Kundera, spočívala v tom, že nová politika po tom srpnovým, jako po té invazi ruský, že tomu náporu prostě odolala, stmelila celý národ a že je vlastně vnitřně silnější, než byla ještě před srpnem. No, byla tenkrát podle Kundery naděje pro budoucnost a nejen prostě pro tu nějakou vzdálenou, ale i pro tu bezprostřední. No, když tohle to čtu, tak si myslím, že jsem žil v jiný zemi. Jo. A Havel k tomu říká to, že prostě je za prvé, že je prostě hrozně divný, když se prosazují věci jako prostě zázrak a přínos pro lidstvo, který by měli být docela samozřejmé, a že to, co že vlastně to, že musíme takové věci prosazovat, že za tím bychom se neměli pyšnit, ale spíš stydět, to je moc hezky řečeno. A za druhé upozorňuje na takovou tu výraznou prostě jako mesianistický tón toho textu. A teď k té věci já bych chtěl vlastně říct dvě věci a taky vlastně na to, co říká Havel. Že základní ten toho Kunderova článku je, že jsme se pokusili o stvoření něčeho velkolepého, co tu ještě nebylo, a že přes strašnou zkoušku jsme obstáli a že je to vlastně nihilismus. A to, o co jde, je sebevědomý kriticismus, říká Kundera, ne prostě nejde o to prostě podlehnout nějakému pesimismu a destruktivnímu myšlení, že je tenhle ten kriticismus, který on chválí a který považuje za potřebný, že je plný sebevědomí a že je třeba vědět, že tento kriticismus je silou, na níž je možné stvořit budoucnost. A Havel v té souvislosti upozorňuje na to, že vždycky, když český vlastenec nemá dost odvahy podívat se tváří v tvář kruté, ale otevřené přítomnosti, přiznat si všechny její problematické aspekty a vyvodit z toho nějaké bezohledné konsekvence, obrací se k lepší, ale už uzavřené minulosti. Já se nezabývám všeho mírem, já se zabývám českou politickou situací a nezbývá mi, než upozornit, čím je to podobný dnešku. Podívejte se, my tady už 10 let prostě obrovsky pompézně oslavujeme prostě stoleté výročí první republiky, aniž bychom se podívali na tom, prostě z jakého prostředí a z jakého marazmu ji oslavujeme, a za druhý, aniž bychom se s tou první republikou zaobývali věcně a brali ji v tom, co na ní bylo dobré, i v tom, co na ní bylo špatné. Jo, takže tady vyvstává jednak amnézie, zapomenutí na to všem žijem současně, a za druhé naprosto nekritický vztah k minulosti. A to prostě není úplně v pořádku. No. A druhá věc, kterou bych rád zdůraznil a o které tam Havel píše, a já s ním naprosto souhlasím, tedy je ta otázka toho českého údělu. To je takový zvláštní heslo, my máme nějaký úděl a z něho se nevyvlíkneme, ani kdybychom se snažili co nejvíc. Tohle není jenom teda Kunderova záležitost, ten Kundera vlastně jenom oživil myšlení, které tady bylo už dávno. Například tenhle ten fatalistický ráz je už v té slavné Palackého tezi, kterou vy určitě všichni znáte, že jaksi podstatou českých dějin je ustavičné stýkání a potýkání se s římanstvím, slovanství s římanstvím a s němectvím.
A to prostě, s tím se prostě už nedá nic dělat. Tohle to kritizoval už Masaryk v 90. letech, upozornil na to, že máme nějak, že český národ nebo česká národní společnost má jakési pozitivní poslání, které se jako neomezuje jenom na vztah prostě k Německu, ať pozitivní, ať negativní, nebo k tomu německému a katolickému, dejme tomu prostředí. Jo? Ale to není ještě podstata věci. Podstata věci je v tom, že to, o čem máme uvažovat, o čem má společnost, obec, lidi, o čem mají uvažovat, lidi, kteří žijou, kterým nezbývá jediná danost, která na to je, že nám nezbývá nic jiného, než jít dohromady a snažit se naše věci nějakým způsobem racionálně uspořádávat, protože to je jediná danost. A to, jak ty věci mají být uspořádány, o tom musíme debatovat, diskutovat svobodně, hádat se o to. A na základě toho vzniká jakýsi pozitivní projekt, program. Čili nejde o to, jaký je tu úděl, kterému se máme přizpůsobit, to znamená to podle té tezy ze teze bolševické, že svoboda je poznaná nutnost, ale jaký jsme schopni udělat program, který by jsme ty nutnosti, které nás vazují, svým způsobem překonali do svobody. Ne, abych asi skončil. Nepřekročil jsem čas, ne? Ne, byl jste naprosto prakticky přesný v toleranci. Tak, Petr Pihar. Já jsem byl elef, možná o něco víc, na půl úvazku redaktor listů. Ve vánočním dvojčísle těch listů ten Kunderův text vyšel. Listy, to je zbytek, že jo, pro ty mladší původně literární noviny do podzimu 67, pak literární listy a po okupaci už jenom listy. Končí tuším někdy v dubnu 69. Toto bylo vánoční číslo. Já jsem nebyl samozřejmě v tom nejužším jádru té redakce, kde se to vymýšlí, ale nějak se mi doneslo, pokládám to od té doby za naprosto věrohodné, že Kundera byl požádán, aby napsal do vánočního čísla. A z toho už se podává povaha toho zadání. Asi určitě se po něm chtěl text povzbudivý, útěšný. No pochopitelně, tak když píšete do vánočního čísla, národ je skleslý, jedna porážka za druhou, tak asi chcete po někom, po autorovi, aby pozvedl hlavy. V tomto smyslu je to trochu nespravedlivé, protože nejsem si jist, jestli by Kundera takový text napsal, aniž by byl takto vyzván. A když se na to dívám zpětně, tak mě ho skoro líto, protože po té Havlově odezvě, aspoň teda v mém širokém okruhu, ten Kundera byl zatracován jako člověk, který prostě dosud ještě teď nás prostě vede na cestí a úplně to prohrál. Aspoň v mém prožitku té doby. A já jsem si říkal, no jo, ale on to psal do toho vánočního čísla, tak to pochopte, tak jsem, ačkoliv Kundera není úplně tak jako můj člověk, tak prostě mě ho bylo až líto. Musíme si ozřejmit ten timing, to zase pro tu část z vás, kteří to nemůžou pamatovat. To bylo po těch 6 dnech, které byly jako zvláštní, národ bez svých vůdců, skutečně choval se inteligentně, statečně, přiměřeně, vtipně a tak dále, prostě obstáli jsme. Ale pak už je to jenom šikmý svah. Kundera se tomu jakoby postaví a říká, my jsme to neprohráli, my nadále bojujeme, my se držíme. Já teda nevím, kde to vzal.
Tam bylo jedno veliké vzepětí. Také jsem to prožil. To byla studentská stávka a to byla dohoda mezi největším odborovým svazem, tehdejším kovodělníků a vysokoškolskými studenty. A byl to vlastně boj za Smrkovského, protože ve vzduchu bylo odvolání Smrkovského a Smrkovský byl, možná, že pro studenty to byla silnější figura a důvěryhodnější než Dubček. To bylo vzepětí, protože tak veliká akce, která zasáhla odlišné póly společnosti, vzdálené jinak, tu nebyla. Tak jsme, já už nevím, jestli jednu noc nebo dvě, skutečně, jsme pěstovali po západním způsobu sit-in a spalo se na fakultách od rána do večera. Tam byly nějaké programy, bylo to úžasné. No jo, ale prostě Smrkovský skázal, už nevím jakými slovy, jakože si toho teda váží, ale že teda on se teda podrobí vůli strany. To bylo tak strašné zklamání. Ten film o Janu Palachovi, Sedláčkův, to myslím věrohodně ukazuje, že Jan Palach možná tam tehdy prostě se rozhodl k tomu činu. Já nevím, kde ten Kundera potom o Vánocích bere odvahu tvrdit, že to držíme, že jsme obstáli, že to už je schválen ústavní zákon o dočasném pobytu sovětských vojsk, že jo, kromě 4 poslankyň a poslanců a 10 absencí, to všechno schválí všechno. Je to prostě doba strašné deprese. Takže já bych chápal tu vůli těch pár vánočních dnů lidi potěšit, ale nechápu ty teze, ty věcné, které tam jsou, kde se to něm vzalo. Já si myslím, že on by to asi nepřiznal. Já si myslím, že on toho pak litoval, že to napsal. Protože tam se ještě znovu, jako kdyby se vracel do svého mládí a tam jsou tóny takového toho lirična, které o to on potom v těch svých románech strašlivě schazuje a vidí nějakou prostě souvislost, lirika, levicovost, levicový intelektuál. V tom textu dokonce se povznáší k jakémusi patosu, který prostě mu je už nějakou dobu, nepočítám teda mladá léta, je mu teda vzdálený. Však taky Havel začíná, přesně říká, že diví se, že vlastně Milan Kundera, tento jakoby lehce skeptický intelektuální světák, najednou píše takový text, tak já uvádím ty kontexty, abych pomohl nám pochopit to Kunderovo rozpoložení. No ale napsal to, nedá se nic dělat, napsal to. A Havel teda odpověděl, to byl prostě šermířský výpad, série šermířských výpadů naprosto brilantních. Prostě potlesk na otevřené scéně, měl okamžitě sympatie. Já si myslím většiny soudných lidí. Přesto, i když to byl teda šermířský souboj, on se potom Kundera ozval, tak překvapuje, jak to bylo strašně ostré. Teda. A jak si říkali hrozné věci. To ukazuje, jak ten spor byl vážný. Havel tam někde říká, že kdo tohleto, budeme-li tohleto tvrdit, pak jsme samolibí šmokové. Já tak jsem na rozpacích, já jsem furt hledal, co to je šmok, to slovo jako vypadlo asi z úzu, tam je napsáno úplatný novinář. No tak to asi teda, to Havel asi nemyslel. Chtěl prostě říct něco hroznýho a prostě bodnout ho. Ono to slovo má
trochu jiný význam v New Yorku. Jo. Ještě a dobře. Nedá se opakovat. Dobře, ale Kundera, Kundera říká snad ještě horší věci, i když to říká tak jakoby, musíte to dvakrát přečíst, je to, on prostě říká, Havel, to je cizinec v této zemi. To vůbec není prostě... On říká, ano, on byl jednoznačně společností odmítán, tento svět odmítal, on ho taky odmítal, proto mohl napsat, a teď je tam chvála, skvělou zahradní slavnost, a říká, to je pohled cizince. No to je teda síla, aha, tak to v podstatě si člověk vybaví, no jo, milionářský synek a tak dále. To, no, je to prostě strašně ostré, překvapivě, ale zase to není tak překvapivé, když si to zařadíte do času. Takže když to píše do vánočního čísla, tak to asi nepsal 23. prosince. Havel odpoví, musel to psát někdy, dejme tomu v půli prosince, je to dlouhý text, elaborovaný. Havel odpovídá v únorovém čísle. No co se od té doby zase stalo? Jak jsme zase po tom svahu prostě sjeli v oku z dolu? Takže Havlovi se to ojeví o to absurdnější, že zase je jasné, že jsme neubránili to pražské jaro. Že to vůbec není pravda. Bez uvědomění si tohoto zběsile pádícího času ta polemika prostě není srozumitelná. Pak ještě Kundera odpovídá dodatečně a to už je pomalu jaro a to už končí jeden časopis za druhým a už prostě žádná polemika není. Já chci na závěr říct, já jsem se nesoustředil na to meritum, tak jako by už doležel, to udělal svým způsobem za mě, že jsme měli kliku, že tahle ta debata se odehrála. Že ještě s živým prožitkem toho jara a toho srpna a potom toho té ústupčivosti bez jediného zisku, to, co praktikoval, že bychom takovýto čerstvý pohled už potom, ať už v disentu nebo po listopadu, už bychom to nedokázali. A že je vlastně docela klika, že k tomuhle tomu souboji došlo ještě za čerstva, kdy to všechno bylo obnažené, bolavé a z tohoto hlediska ta četba, a já bych řekl teda spíš studium těchto textů, je teda neobyčejně intelektuálně inspirující a mnoho to o nás říká. Tak, děkuji za pozvání. Tak já jsem i tady repečně, nejsem 68-tník v tom smyslu, jak to tady zaznělo, protože v roce 68 mi bylo 13 let. Takže já jsem vlastně tuto polemiku studoval s časovým odstupem. Nejprve, když jsem o prázdninách někdy v polovině 70. let dojížděl tady do Prahy ke svému strýci, který měl svázány všechny ty časopisy, ve kterých tady moji kolegové pracovali, tak já jsem je s velkým zájmem četl, tam jsem narazil také na tuto polemiku, ale tehdy jsem asi byl příliš mladý na to, abych úplně ji rozuměl. A říkám to hlavně proto, že jsem vlastně potom znovu tu polemiku mezi Havlem a Kunderou studoval podrobnějiš v kontextu četby dalších esejů, věcí od Havla, ale i od Kundery. A vlastně tím pádem jsem k tomu neměl takový ten emocionální přístup, dodnes nemám. A tam se mi vyjevilo několik základních věcí. Vlastně, když vezmeme tu Kunderovu, ten Kunderův esej, tak ten jeho první esej mluví o světovém významu pražského jara, o tom, že jsme jako národ vlastně poprvé byli schopni socialismus demokratizovat bez policie, cenzury a tak dále. A přičítá to, jak správně řekl Bohumil Doležal, jak byl tam jako mesianistický tón v tom, který se v české historii často opakuje.
dost si ho taky zažila první republika, kde on zmiňuje tradici českého humanismu a vlastně říká, že jenom národ, který vyrostl z těchto tradic humanismu, malý národ, tím navazuje na ten svůj projev na sjezdu spisovatelů z roku 67, kde mluvil o nesamozřejmém národu, takže jenom takovýto nesamozřejmý národ s těmi tradicemi humanismu mohl vlastně vymyslet takový experiment, jako bylo to Pražské jaro, a v tom spočívá ta světodějnost. No a Havel na něho reaguje, jak už tady zaznělo, velmi ostře a taky velmi věcně, s tím, že se nemáme snažit budovat jakýsi světodějný experiment a myslet si, že to je taková světodějná událost, že by úplně stačilo, kdybychom se vrátili k tomu, co vidíme okolo sebe na západě, tedy k těm demokratickým systémům, dnes bychom řekli k liberální demokracii, a to je ten náš hlavní úkol a vlastně si z toho Kundera dělá tak trochu legraci. Tam potom je důležitý ten druhý Kunderův esej, kterým on reaguje na Havla, a jak už tady zaznělo, tak Kundera potom, tedy Havel potom už na to neodpověděl. A tam vlastně Kundera posouvá ten svůj argument, asi si uvědomil, že udělal chybu, když tedy mluvil o socialismu s lidskou tváří, o jako jakémsi světodějném experimentu. A vlastně to tam posouvá do polohy, že nejde ani tak o to, jak si o tu demokratizaci socialismu, jak oni tomu tehdy říkali, my bychom dneska řekli spíš komunismu, ale že jde o to, zdali vlastně demokracie nebo skutečná demokracie a lidská svoboda si se snesou s kapitalismem. No, tam je vlastně tento posun a on tam argumentuje tím, že vlastně kapitalismus tím, že vytváří, že všechno ze všeho činí komoditu a všechno se stává jaksi komerčním produktem, takže vlastně nedovoluje to rozvinutí svobody a že tam v tom Pražském jaru byl jakýsi náznak, jak k tomuto dospět, i když tady neříká přesně jak. Tak to je vlastně ten argument. Já když jsem nad tím potom přemýšlel v tom kontextu, tak když jsem četl v těch 80. letech, to už jsem byl v New Yorku, i Havlovy eseje Moc bezmocných, nebo Politika a svědomí, nebo Kunderův esej, mnohem více hořký než ten z roku 68, tedy o tragédii střední Evropy, který publikoval na Západě už, tak tam vlastně došlo k takovému zajímavému obrácení rolí. Tam na jedné straně Havel začíná někdy v polovině 70. let, na začátku 80. let začíná mluvit o nepolitické politice, navazuje na některé myšlenkové proudy už z první republiky, ale ten koncept nepolitické politiky. Do určité míry, když člověk čte ten druhý Kunderův esej, tak se prolíná s některými Kunderovými myšlenkami. Jakoby ten Havel najednou rezonoval s tím Kunderu, ale Kundera už mezi tím v tom svém eseji Tragédie střední Evropy se od toho úplně odvrátil. Vidí to vlastně to, co se tam stalo, nikoliv už optimisticky, že tady ještě z toho něco přežilo v podobě nějakého myšlenkového odkazu, ale jako naprostou tragédii. Tak to je jedna poloha, která mě v té polemice zaujala. A samozřejmě, když potom vezmeme to praktické naplnění toho, co se stalo po roce, co se stalo po roce 89, tak vlastně pravdu samozřejmě, nebo vítězně z toho vychází Havel v té první fázi, ale později vidíme, že se znovu rozhořel ta debata, která dnes jaksi začíná v podobě takového toho mileniálního socialismu, jak se o tom začíná mluvit, znova jak si rozhořela na západě, a to je zdali vlastně ten globální kapitalismus je skutečně slučitelný se skutečnou svobodou a demokracií. Takže ty ozvěny jsou tady od obou, jakoby. V roce 89 jsme navázali na to, co chtěl Havel, teda v tom roce 68 nebo 9 v té odpovědi na Kunderu, tedy ať přijmeme tu liberální demokracii tak, jak byla praktikována na západě, ale vlastně dnes ta debata v mnohem probíhá tak, jak to Kundera viděl v tom svém druhém, nebo naznačoval v tom svém druhém eseji. Potom druhá věc, která mě na tom zaujala, ta se týká českých dějin. Tam prostě já jsem, samozřejmě, protože Kundera byl pro někoho, jako byl
teenager, kterým jsem v té době byl, velká autorita, tak jsem hodně přemýšlel nad tím, co myslí tím světodějným posláním, co myslí tím odkazem českého humanismu. Takže jsem si tady dokonce přečetl některé ty české humanisty a musím říct, že jsem prostě dodnes ne úplně našel odpověď na to, co Kundera teda považoval za ten odkaz v těch českých dějinách, který se tam jakoby do toho roku 68 promítl a který by nebyl uskutečnitelný, kdyby nešlo o ten malý národ právě s touto tradicí humanismu. Možná, že nakonec bych ještě zmínil jednu věc, okolo toho proběhla samozřejmě velká polemika, jak v roce 68 a 9, tak potom později a možná z těch polemických, nebo z těch reakcí byl asi nejzajímavější ten Stříteckého text, kterým on to jakoby zhodnotil a přikláněl se spíše na stranu Havla. A potom byl zajímavý o 30 let později text Jaroslava Šabaty, který napsal takové velké pojednání o tom právě o této polemice, kde spíše dává zapravdu Kunderovi, kde Šabata, samozřejmě jako člověk dlouhodobě s levicovým myšlením, dává spíše zapravdu Kunderovi, ale vychází z toho druhého jeho eseje, že tedy vlastně Kundera měl svým způsobem pravdu, když mluvil o tom, že svoboda a demokracie, že nejsou úplně uskutečnitelné jaksi v souhře s tím, co dnes reprezentuje ten globální kapitalismus. Takže já bych skončil tady a můžeme se ještě vrátit k tomu debatě. Děkuju. Pan Spurný. Tak děkuji za slovo a za pozvání hlavně. Já jsem tady v trošku těžké situaci v tom, že nemohu odkazovat na svoji paměť a zkušenost, pokud jde o dobu, o které mluvíme. Navíc vlastně mnohé důležité akcenty už tady padly, tak já vlastně budu krátký a dodal bych jenom jednu souvislost a pak bych si dovolil už jednu malou reakci nebo navázání. Myslím, ta souvislost, která tady nepadla, je taková historická, že ono, myslím, že i v té pozvánce se psalo, že jakoby začíná nějaká debata nad českým údělem v roce 68, která pak pokračuje až do současnosti, ale já to vlastně vidím trochu ne úplně obráceně, ona skutečně pokračuje, ale možná to důležitější na té celé debatě se mi zdá ještě to, co předchází, že vlastně je tady v české společnosti určitá tradice debatovat ne možná nad českým údělem, ale nad smyslem českých dějin a vlastně tímhletím reflexivním způsobem se tedy vztahujeme sami k sobě. Ta velká, ta klíčová fáze těchto debat trvala někdy od tedy pozdních 80. let 19. století zhruba do 20. let 20. století a já vlastně nevím, jak moc vědomě jakoby Kundera navazuje nebo si hraje s některými motivy, které v těchto debatách padly, ale zdá se mně, že jakoby je tam řada paralel. Byť si myslím, že ona, ta debata nebo spor o smyslu českých dějin vlastně je velmi zajímavá, ale velmi často taky se pohybuje na té hraně určité sebestřednosti, právě toho, že zkrátka české dějiny a češství tedy se dostávají do centra, už to samo o sobě vlastně jako svádí k určité sebestřednosti, ale myslím si, že ty texty nejzajímavější, nebo ten vůbec výkop k té debatě, za který se tedy považují Schauerovy otázky nad smyslem naší národní existence a pak vlastně Masarykovo navázání českou otázkou, případně Rádlův text, takže to vlastně všechny ty texty jakoby se daleko úspěšněji než ten Kunderův drží, dejme tomu, nebo neupadají do té vlastně veliké sebestřednosti, kterou já aspoň jakoby čtu a v tom souhlasím s Václavem Havlem v tomhle případě, kterou čtu prostě v tom Kunderově textu. Ta, právě proto, že se vlastně nehovořilo o údělu a o nějaké tedy specifické roli, nebo ne tak silně, ale spíš jakoby nebo ten klíčový motiv byl vlastně motiv sounáležitosti se Západem a vlastně i ta česká humanistická tradice
byla vždycky koncipována, nebo v těch zajímavějších textech koncipována jako nějaký český příspěvek k něčemu, ale univerzálnějšímu, co tedy bylo spojováno víceméně s tou západoevropskou a křesťanskou myšlenkovou tradicí. Tak to jenom jako připomenutí nějakého kontextu, který, myslím, tady ještě může hrát roli, když o téhle debatě přemýšlíme. A druhá poznámka, která mě tedy napadla, se týká míří více k současnosti a týká se právě toho zmiňovaného staletého výročí státu a toho, jak málo se o tom vlastně kriticky přemýšlí. Tam bych naprosto souhlasil s Bohumilem Doležalem. Dokonce myslím si, že vlastně je jako takové trochu tragikomické, když bez nějaké další reflexe vlastně oslavujeme teda 100 let existence státu, který neexistuje a který se prostě nepodařilo udržet. A vlastně celý tenhle ten kontext se mi zdá, nebo tam vlastně vidím jakoby zase paralelu k tomu, k té nekritičnosti, nebo k tomu jaksi opájení se nějakou naší slavnou tradicí, kdy vlastně se poměrně málo, myslím, v tom celém proudu oslav a debat nad stoletým výročím Československa diskutovalo právě o tom, že proč jsme nedokázali ten stát udržet, proč Československo neexistuje, a nejenom, že Československo neexistuje, ale proč jsme vlastně po celé to 20. století nebo krátké 20. století ty jako klíčové konflikty a problémy s multietnicitou Československa a pak tedy s československým vztahem vždycky vlastně řešili chirurgicky, což teda vedlo k tomu, že nakonec jsme ještě menší stát, možná menší národ, než v době, kdy probíhala tahle ta debata, ke které se tady odkazujeme, a nejenom menší, to by asi nevadilo, ale vlastně svým způsobem jsme si odvykli na určitý typ soužití a konfliktů, který třeba přinášela ta multietnicita nebo složitost toho takto založeného státu. A ono z toho jsou vlastně docela podstatné důsledky pro současnost, které vedou prostě k takovému tomu strachu z jinakosti, strachu z toho, že sem přijde někdo, kdo nás bude rušit a že se s tím nebudeme umět vypořádat a tak dále. A tyhle ty kontexty, myslím, zase, nebo jejich nějaké kritické nazvání, bych dneska viděl třeba jako jednu možnost, jak navázat spíš teda v tomhle případě na tu havlovskou, než na tu kunderovskou tradici. Tak tolik za mě. Děkuju mockrát panu Spurnému a všem panelistům. Já bych možná se dotkl jednoho, dvou momentů, které v té diskuzi zazněly, a pak vrátil slovo našim panelistům. V první řadě nám tato diskuze připadá jako taková trochu samozřejmá. Jo? A pan Spurný správně řekl, že ona neprobíhá od roku 1968, ale probíhá už možná 150 let, a člověka přitom samozřejmě napadne, jako je to... Má to každý národ tohle, že jak si se zamýšlí nad tím českým údělem? Samozřejmě člověk není nikdy úplně dobře informovaný, ale nevím třeba o tom, že by se někdo zamýšlel nad belgickým údělem nebo nad... Ani Britové se, teď se možná začnou zamýšlet nad britským údělem, ale do, jak si v anglické literatuře není příliš mnoho děl, které by se tím zabývaly. Ono to tak trošku vypadá jako takový středoevropský fenomén, jako my to děláme samozřejmě, Maďaři to dělají, Poláci to dělají, Němci to samozřejmě taky dělají někdy se zhoubnými výsledky. Jo. Ale je to všechno jaksi ohraničeno tím vnitřkem toho kontinentu a s tím souvisí něco, čemu se v zahraniční politice říká excepcionalismus. Jak si my máme nějakou zvláštní roli, naše dějiny mají nějaký zvláštní smysl a tím my přineseme svůj příspěvek jaksi
světovým dějinám a světové kultuře. Má to samozřejmě Masaryk, má to Kundera v téhleté polemice, ale nebyl toho úplně prostý ani Václav Havel. Václav Havel v některých těch projevech v 90. letech jaksi explicitně říká, že náš přínos tomu návratu do Evropy může být naše zkušenost těch 40 let té totality jako specifický druh zkušenosti, které jiné evropské národy neměly. No a konec konců k těmhle myslitelům se teď přidružuje i náš premiér Babiš, který říká, že jsme geneticky uspůsobení hrát přední roli. To je skutečně hodně radikální argument, jo, ale prostě tenhle ten je otázka, jestli ten excepcionalismus je nějakým druhem méně, jako pocitu méněcenosti nebo vyvolenosti, nebo čeho. Mě tohle zajímá jako psychologa. Ta druhá věc je, že my obyčejně chápeme tuhle polemiku z těch konce 60. let jako čistě politickou polemiku o jaksi smyslu pokusu o demokratický socialismus v podobě Pražského jara versus přitakání normální politické pluralitě, kterou hlásá Václav Havel. Ale když si podrobně podíváme na to, co Kundera psal, ono je tam také ten rozměr geopolitický nebo geokulturní, kde on odkazuje na až na dějiny Velké Moravy, aby řekl, že může být jaksi tím tou zvláštní specifickou československou, říká československou vyvoleností, prostě hrát tu roli toho spojníka mezi, nebo spojnice mezi Západem a Východem, mezi kulturou byzantskou a kulturou západní a tak dále a tak dále. I to je motiv, který se v českých dějinách a v české politice také objevuje a zase se zdálo, stejně jako v tom prvním případě, že po roce 89 byl jednoznačně rozhodnut a vyřešen jaksi nápadem, návratem do Evropy, ale dnes jaksi už slyšíme i hlasy, které to zpochybňují a které by jaksi dávaly větší prostor i tomu druhému vlivu východního. Čili to je ten dnešní kontext téhle debaty a pánové, pokračujte. Dobře. Můžu mluvit tady do mikrofonu. Já bych měl jenom dvě poznámky krátké. Jednu k tomu, co říkal pan Žantovský a jednu k tomu, s čím tady, co tady otevřel Petr Pithart. Pokud jde o takový ten excepcionalismus, jak říkáte, to je velmi případná poznámka, že třeba prostě Dánové se asi nezabývají takovými otázkami. Já si myslím, že otázkou smyslu dějin se zabývá národ, který má podezření, že jeho dějiny nemají vůbec žádný smysl. Pokud jeho dějiny nemají vůbec žádný smysl, je to jeho strašná ostuda, což říká už Václav Havel, na to jenom navazuje. Jo? A místo toho, z toho vyvozovat nějaký filozoficko-historický koncepce, to je strašlivě marný. Jo? Protože o to jde prostě... Jde prostě o to, že máme něco udělat dohromady. Musíme to udělat dobře, jo? A pokud jsme něco udělali blbě, tak to musíme vědět a pokoušet se to napravit. Jo? Ale nemá smysl uvažovat o tom, že je tu nějaký úděl, který nám přitom strašlivě svazuje ruce. Takovýhle úděly se musí prostě překonávat. A tyhle úvahy prostě o tom, čem jsme výjimeční. A je zajímavý, že to je projev národního mindráku. A je to projev
mindráku malýho národa, když to tak máme, ale přitom je neobyčejně pozoruhodný, že nejdivočejší mindráky malýho národa mají národy obrovský. To je, mluvilo se tady o Němcích, ono, možná už teď to tak úplně neplatí, ale v minulosti to bylo velmi nápadný. A další takovej národ, který má příšerně nebezpečný mindráky malýho národa, jsou Rusové. Jo? A to je prostě... Čili to jsou národy, kterým není v tom, co je jim dopřáno a co je jim dáno. Dobře, nezvěděj se v tom doma, mají potřebu to všechno rozmlátit. A ty prostě jako způsobí potom největší katastrofy. Že jo? Vůbec není jako od věci, že pan Babiš tedy jako vystoupil jako hlasatel prostě tohodle toho uvažování o národním posláním, je to prostě uvažování čtvrtý cenový kategorie, ale to tak patří, myslím, k větší jak dnešním poměrům. To je první věc. A druhá zásadní věc, která s tímhle trošku souvisí, je to, o čem tady mluvil Petr Vidhart, a to je to, že ten Kundera to vlastně dělá v dobrý víře, ten projev, že se snažil prostě poskytnout, dát lidem nějakou naději a nějakou útěchu v té strašné situaci. To je jistě nejspíš asi pravda. Bohužel ta naděje měla takový zvláštní podtext, že on těm lidem vlastně dával totálně falešnou naději. Jo, všechno je v pořádku, stará politika jde dál, všichni jsou na svých místech, všichni jsme spojeni, spečetěni a hlavně o tom nesmíme moc mudrovat, nebo se nás mocnějí pochybnosti a všechno to zmatláme. Tak prosím, tohle je něco, čemu já říkám nechumelismus. Jo? A tenhle ten nechumelismus není příznačný pro tehdejší dobu jenom, ale to je pojítko, který tu dobu pojí z dnešní dobu, a to je na tom strašně prostě důležitý, proč vlastně má smysl se tím zabývat. Jinak by nemělo smysl se tím moc zabývat, protože ten Kundera jako, že je to mylný prostě, ten je historicky, jeho interpretace toho, co se dělo tenkrát, to bylo zjevný už na podzim roku 1969. No, nechumelismus znamená, že se vykládá, no dobře, volby v roce 1913 dopadly nějak, že jo, zroutila se vláda, rozpad se parlament, za prezidenta byl zvolený někdo, kdo jako tam prostě asi nemá být, jo, ale je to furt fajn, demokracie je dál, nesmí se to demonizovat, prostě musíme hlavně dbát na to, aby ty Remcalové, co furt mají nějaký řeči, o české demokracii a tak, aby neměli moc velký prostor k tomu. Tak tohle já slyším od roku 2013, tohle píšu od roku 2013 až do dneška, a tenhle ten nechumelismus je strašlivě nebezpečná věc, protože je to taková amnezie, která veřejnost uspává a dává jí možnost zapomenout na to, o co jde, a jde o to, aby se prostě tomu politickému národu nebo české národní společnosti odoperovaly základní životní orgány a aby z ní zase byla společnost otroků, jakou byla před rokem 1968. Tak jenom tohle jsem k tomu chtěl říct. No, možná bychom k tomu měli jenom pro úplnost dodat, je to divný, že to přichází ode mě, ale ten třetí velký národ, který má ten problém s tím údělem, jsou Američané. Jo? Američané už u těch prvních osadníků a poutníků měli tu představu toho nového Jeruzaléma, to City on the Hill, že jo, odkud tedy si světlo vyzařuje k ostatním národům, a pak ji zhmotnili do té představy toho viditelného osudu Manifest Destiny, který jim prostě říkal, jděte na západ, vyžeňte všechny Indiány a tak dále. A to je dnešní Amerika. Nemůžeme jít tohodle toho úplně zprostit, protože to k tomu patřilo taky. No. Já bych tomu jenom, já jsem to zrovna chtěl zmínit, protože jak jsme tady o tom mluvili, tak mě to připomnělo knihu Martina Lipseta, která tady vyšla i česky právě o americkém excepcionalismu. Ale on to byl trošku, je to excepcionalismus trošku jiného druhu než ten český. Jo? A ono je to vlastně zašifrováno už v tom slovu úděl, protože já si myslím, že co Kundera má na mysli tím slovem úděl,
je zaprvé ta poloha, která je u nás taková velmi rozšířená, že teda jsme ten malý národ, který obklopen těmi velkými a že nám to vždycky někdo nakonec překazí v té praktické politice, ale my máme tu intelektuální schopnost se proti tomu postavit a oplodňovat zbytek světa těmi svými intelektuálními výkony, tak to je ten náš úděl, abychom teda intelektuálně oplodňovali zbytek světa, na což teda potom také doplatila hodně první republika mimo jiné, tak na ten druh mesianismu. Ale vlastně v tom údělu je i zároveň vlastně tak jako trošku zašifrováno to, co tady říkal Bohumil Doležal, jo, že vlastně se děje v české historii ve 20. století celá spousta věcí a mě vlastně udivilo, že Kundera na to vůbec nereagoval. Přeci v roce 68 už byla tady nějaká zkušenost se stalinismem, byla tady zkušenost s odsunem 3 milionů sudetských Němců, to přeci nebyl žádný úděl, který nám někdo nařídil, jo? To jsme způsobili sami. A že tady vlastně nebylo ani kritické zhodnocení toho, co jsme jakoby národ provedli sami, a ne, že nám to někdo vnutil jako nějaký úděl, my na to pak intelektuálně reagujeme. Jo? Takže to si myslím, že je taky důležitý v té debatě. Já se s dovolením ještě vrátím k tomu prožitku, koho jiného. Tenkrát ten Havlův text na mě udělal obrovský dojem a mě poprvé blesklo hlavou, že tohle to by asi mohl být nebo měl by být nějaký náš vůdce nebo něco takového prostě. Ach, v této souvislosti se vrátím k podzimu 67, kdy oba pánové Havel i Kundera promluví na 4. sjezdu spisovatelů. Ten Kunderův projev je zase teda veliký, velké otázky, začíná tím Schauerem, jmenuje se to Nesamozřejmost národa. A je za to příslušně trestán. A Havel mluví jakoby o takových věcech, které moc publikum nezajímají, jak funguje Svaz spisovatelů, jeho orgány, jak je to prostě neplodné, jak je to nedemokratické. Mluví teda o takové politice, která už tehdy byla v našem dosahu. V tom se ukázala taková prostě praktičnost toho Havla a smysl pro konkrétní, jaksi politickou, s prominutím konkrétní politickou práci. To mě tenkrát už taky napadlo, že to je zvláštní. Havel se vůbec nepouštěl do takových velikánských úvah, jako ti Kohout, Klíma, Vaculík. A už tam prostě bylo možné tušit, co by ten Havel jednou, čím by mohl být. No, pak teda mě obrovsky imponoval tímhletím textem a pak přišla taková prověrka a tady se pouštím na tenkej led, ono se to skoro vůbec takhle nemluví, ale já jsem to tak prožíval. Tak tady byly dva koncepty Kundera a Havel. Ten Havel byl ten opravdový skeptik, který to viděl špatně, realisticky, žádná. No ale a pak přijde chvíle, kdy ten Kundera, prostě opustí tu zemi a Havel, ten prostě zarytej skeptik, tady prostě zůstane a nakonec jde třikrát do vězení. Takže když se pak mluví o tom ručení, a to je, často se to zneužívá prostě, už je to fráze, prostě ručit, osobně ručit za svůj názor. No tak tady prostě to máme ad oculos prostě. Ta velká slova toho Kundery, no a nakonec prostě nás tady nechal. A ten Havel skeptik prostě tady zůstává a drží se tady zuby nechty, takže i v tomto smyslu
prostě dostal obrovsky za pravdu. Jednak teda byl praktický a jednak byl neslitovný prostě k iluzím. A ještě jsem chtěl říct k Michalovi, že i Havel někdy tomu excepcionalismu propadal. Já si myslím, že pokud jde o Čechy, Československo, ne. On tu myšlenku měl v souvislosti se střední Evropou, když se zakládal Vyšehrad. Tak on, to byla vlastně ta zakládající myšlenka, že ty tři státy středoevropské mají povinnost spolu předat tu zkušenost, kterou ten ostatní svět nemá, tedy dva totalitarismy. Tam on teda na tuto strunu excepcionalismu zahrál, ale na ty české varita prostě tam to on nehrál. On se bohužel mýlil v tom Vyšegrádu, protože se ukázalo, že ta zkušenost těch dvou totalitarismů je jenom tenká slupička. Dneska vidíme, jak ty hlubší dějiny a utrpení a porážky a vítězství Poláků, Maďarů, jak jsou už to daleko přesílili tuhle tu zkušenost a už je to jakoby odplaveno. Každý už prostě si jede po svým a vidí ten svět úplně jinak. Tohle ale není úplně přesný. On tuhle myšlenku neměl jenom v počátcích Vyšegrádu, ale naopak ji opakuje v těch projevech, které už přímo souvisejí se naším vstupem do Evropské unie, a chtěl tím vyjádřit to, že to není jenom jednosměrný proces, který my přejímáme jaksi zkušenosti a hodnoty Evropské unie, ale že je to také náš vklad do té zkušenosti společné evropské, to, co jsme zažili my sami, a to je, myslím, myšlenka, která má svoji hodnotu bez ohledu na Vyšegrádskou čtyřku, do které se teď nechci pouštět, abych dal čas další. Možná tak ono, teď jsme se rozběhli do více směrů, ale zatím teď jsme teda skončili u toho excepcionalismu. Tam já jenom jsem chtěl k tomu poznamenat, že bych ho tak jakoby nesmetl ze stolu úplně se vším všudy, že prostě on má různé polohy. Jedna poloha je právě ta poloha údělu, která má blízko k sebepojetí oběti nebo přinejmenším něčeho, co je dáno s čím nehnem a tak dále. A to si myslím, že je nebezpečné prostě, že tam to je ta past, do které vlastně tady se jako ten Kundera chytil. Ale zároveň zase nejsem si jistý, jestli se dá úplně to smést s tím, že prostě je potřeba vždycky tak nějak dělat to správné a odčinit minulé chyby, že ono zase, nebo já aspoň trochu jsem vyrost na Masarykovi a vlastně taková ta myšlenka základní, že taky je potřeba mít teda i jako, nejenom jako jednotlivec, ale i jako společenství nějakou ideou, za kterou se jde, nebo přinejmenším, když bychom to jako posunuli, reinterpretovali, tak, že by společenství si mělo hledat nějaké svoje místo v nějakém tedy širším světě i na základě svojí kolektivní zkušenosti z minula. Ono vždycky, tam mám pocit, že prostě vždycky je to tenký led, vždycky je tam to nebezpečí, že to právě sklouzne k nějaké sebestřednosti, k nějakému takovému jako sebeidealizaci a tak dál, ale zároveň, že to samo o sobě, pokud se s tím zachází rozumně, chytře, tak nikdy to podle mě není všeobjímající charakteristika národa, ale může to být nějaká prostě motivační myšlenka, představa, vize, která pak může prostě sehrát pozitivní roli, a myslím si, že zase jako u řady evropských národů bychom asi našli třeba v poválečné době právě to, že se nějak prostě našli svoje místo, chytli se nějaké svojí role, svojí myšlenky, a ta pak třeba sehrála pozitivní úlohu při zakládání Evropského společenství, Unie a tak dále. Čili jakoby jenom jsem chtěl tohle poznamenat jako
že podle mě to má trochu niance, že to nejde zase úplně smést ze stolu. Já bych chtěl jenom dvě poznámky k tomu. Naprvé pokud jde o ten úděl, jo, tak jako úděl, já si myslím, že úděl znamená snahu definovat národ tím, co už bylo dáno. Jo. To myslím, že je něco, co se vždycky musí brát v úvahu, ale to hlavní je, co se s tím udělá. Jo? A to, co se s tím udělá, znamená, že se to v něčem taky prostě naruší, rozbije, přetvoří a tím vzniká ta společná idea, o které pan Sponý tady mluvil. To je první věc. A druhá věc je, to je jenom poznámka historická k Havlovu projevu na tom sjezdu spisovatelů z roku 67. Já to říkám jako pamětník, protože my jsme na tom projevu, jako samozřejmě ten projev je jako dílem Václava Havla, my jsme se nad ním ale pečlivě scházeli. Jo, a radili jsme se o tom, scházeli jsme se většinou tam na nábřeží v tom baráku, že on měl jako relativně velký kvarty, takže tam se vešla celá prostě neexistující nebo virtuální redakční rada tváře a nějak jsme se snažili jako koncepčně, my jsme neměli představu o tom, že se tady ten režim sesype tak strašným způsobem, když se ten sjezd dělal, protože součástí toho sesypání byl taky ten sjezd, že jo. A snažili jsme se vytvořit nějakou platformu, ve které by mohly existovat formálně nezávislý instituce nebo jako média, skupiny a tak dále, jako byla tvář. A ten projev Havlův byl tady k tomu zaměřený, k těmhle těm praktickým věcem. A samozřejmě, když on potom vylez Miloš Kundera s tím kosmickým projektem, tak tohle to jako úplně jako by spadlo pod stůl a všichni začali blouznit a jako, já nevím, já možná, že to jenom možný, když to řeknu, ale jako bylo to začátek té cesty, který skončil ruskou invazí v srpnu 1968. Jo? Byl to nesmírně nafouknutý projekt, který dopadl tímhletím způsobem a z toho já jsem chtěl říct jenom to, že já chápu toho Kunderu, že chtěl dát lidem naději v tom prosinci, ale dávat jim naději v souvislosti s tou politickou garniturou, která se odepsala přece naprosto tragicky, až na čestní výjimky, ale ty čestní výjimky byly důležitý, aby bylo vidět, o jaký strašný selhání a zradu šlo, se odepsala v srpnu 1968, tady celý národ věřil a spousta lidí je z nezbytí podporovala. Já jsem je taky z nezbytí podporoval tenkrát. Hlejte, já jsem byl 20. srpna v Alba na vědecké konferenci. 23. v poledne už jsem byl v Praze a bojoval jsem tady prostě za odchodu, jako v těch možnostech, které tady byly daný, jako jeden maličkej prostě účastník toho, za odchod ruských vojska, za to, aby se naši představitelé, kteří byli si způsobem legitimní, když na ruch té Moskvy vrátili, oni nám tam všichni nadělali na hlavu místo toho. A aby to bylo dobře vidět, tak tam byl jeden František Kríkl, který to neudělal, který ho já si za to strašně vážím. Jo. No, ještě poznámku k tomu Havlovu projevu, mě bylo 18 a já samozřejmě jsem každý 18 letý je trošku romantik, tak jsem čet ty Kunderovi a Vaculíkovi a Klímovi a Kohoutovi projevy, to byly ty vzletný, jak si řeči, a ten Havlův, no, ten byl takový trošku nudnej, že jo, hodně o těch organizačních věcech. Ale ze zpětného pohledu, no právě, tam je jeden moment, který je téměř jaksi prorocký. On tam varuje, výslovně varuje před těma řečma. On říká, a jste si jistý, že každý, kdo tohleto řekne, je připravený to udělat a je připravený si za to ručit a ručit si za to až do konce. Jo? Jo? A to trošku jaksi předjímá to, jak to dopadne. A ten Havel, to si řekl jako skvěle v tom, prostě jako opravdu vytrval a doložil to, jo? Jako to ručení u něj bylo nespochybnitelné. No. Já bych ještě možná jen dodal k tomu údělu, že totiž, takže co je ten vlastně ten český úděl? Jo? A já si myslím, že ten český úděl je už tisíc let
existovat nějakým produktivním způsobem v rámci nějakého většího celku, což byla Svatá říše římská a potom tedy pokračování její podobě habsburské monarchie, ale ten úděl nám tak jako nějak vždycky vadil, jo? Takže tady se to opět projevuje dneska tím, že místo toho, abychom byli tedy produktivní součástí Evropské unie, tak vlastně navazujeme ten český úděl v tom, že tady především okopáváme kotníky té Evropské unii, jo, a nemůžeme najít svoje místo, neustále znova a znova se objevuje ten motiv, že jsme jakýmsi mostem mezi Západem a Východem, což je naprostý nesmysl z mého pohledu. Jo. Ten úděl z těch tisíc let nebyl, aby jsme byli nějakým mostem, ale byli jsme součástí prostě toho Evropského západu v rámci té Svaté říše římské. A takže to je to, co se mi zdálo, že tam jakoby Kundera vlastně neakcentuje falešně, jakoby to tam vynechává, protože on navazuje právě na tu druhou stranu, že jsme teda jako něčím výjimeční do té míry, že nakonec zase skončí teda tou představu, že máme být nějakým tím mostem mezi Východem a Západem, jo? Na což dneska navazuje spousta tady právě těch politických sil, které chtějí za každou cenu, abychom nebyli součástí toho politického Západu. Takže, dámy a pánové, já myslím, že přišel okamžik, abychom tuto diskuzi rozšířili, a prosím vás o vaše otázky, připomínky, pokud možno stručně, otázky prosím končit otazníkem. Dobrý den, já jsem Jan Čínágl, jenom to musím mít tak opravdu stručně. Aby ta diskuze byla trošku ostřejší, je taková spíš sladěná v malové tónině, položme si otázku, zda jsme národem nebo etnikem. Pro a proti. Co dělá národ? Je snad symbolem národa schopnost tát fandit manšaftu, který vyhraje hokejové mistrovství světa? A když jsme národem, co jsou potom Moravané, Slezané, čeští Němci, Romové, podřadní Češi? Já si myslím, že to je dost vážná otázka, kterou bychom se měli zabývat, a pomůže nám potom v jistém smyslu chápat i tu naši minulost. Já jsem se povolil na Čecha, pobytem v zahraničí na Čechoslováka, vrátil jsem se, objevil jsem mocnářství, a dneska se považuji za bohemiana českého etnického původu, kdy jednotlivá etnika tady po staletí nějakým způsobem spolu bojovala, ale to dobrý šlo nahoru a to špatný dolů. Teď jsme se etnicky vyčistili a vidíte, co se tady v naší zemi děje. Tak se omlouvám, že to bylo trošku delší, ale musím na autobus. Děkuji vám. Díky. Já myslím, že sebereme pár otázek a pak se vrátíme k našim panelistům. Prosím, tady vlevo ve druhé řadě vpředu. Já bych chtěl navázat na ten 68. Protože když člověk vezme, že zemřelo 400 lidí, já si vážím mých rodičů a vůbec lidí, kteří v tu dobu byli, my si to musíme podat jinak, ten 68. Že prostě jsme byli hrdinové. Že lidi chodili Češi kolem muzea, lítali kulky nad nima a 400 lidí bylo zabito. To nebylo jen tak, že by nic nedělali. Ty lidi kladli odpor. Na tohle se hodně zapomíná, furt se bereme jako nějaký poraženecký národ, ale já to cítím jinak. Já si vážím svých rodičů, vidí to člověk teďka z nových záběrů, který se dostali mezi lid, a já vůbec se jako necítím. Vážím si těch lidí z 68. Já to beru takhle, no. Vůbec to neberu jako nějaký selhání. Ty lidi víc dělat nemohli. To prostě, to je můj názor a vážím si těch lidí. Děkuju. Já také děkuji. Kdo dál? Vezmeme ještě třetí otázku. Vidím tady po levé straně, tak vidím pana Janišku, tak pan Janiška a pak se dostaneme i tam. Děkuju. Díky za tu báječnou debatu a díky Petrovi Pithartovi, že tak dobře uvede ten kontext, protože to je strašně důležitý. Malá otázka. Pan Doležal zmínil Františka Krigla. Moje otázka je, čím to je, že tenhle ten hrdinej chlap, kterýho tady jsme zase zmínili, že se o něm tak málo u nás mluví, že na Praze 2 do dneška nemá žádnou pamětní desku. Co to o nás svědčí? Děkuju.
Tak ještě tedy se dostaneme ke čtvrté a pak se... Roman píše další. Děkuji. Dobrý večer. Já se přiznám, že jsem se snažil velmi pozorně poslouchat názory všech pánů, ale musím přiznat, že nejsem si úplně jist, kde vlastně jeden každý z vás stojí v těch otázkách, které tu byly nastoleny. Já, jestli dovolíte, tu otázku českého dělu nevztáhnu jenom k tomu 68. Bylo řečeno, že to je podstatně širší a trvající diskuze. Považujete český úděl za spíše motivující element našeho národního vývoje nebo svazující? To je jedna věc, které jsem skutečně nerozuměl. Jednu chvíli jsem měl pocit, že argumentujete ve prospěch jednoho, za chvíli ve prospěch druhého. Nemůžu souhlasit s tím, co bylo řečeno o údělu jako něčem, o čem přemýšlí pouze národy, které trpí nějakým mindrákem. Já se naopak domnívám, že národ, který nepřemýšlí o tom, odkud jde a kam směřuje, tak je spíš předurčen k zániku a myslím si, že historie to dokazuje. Čili bych poprosil na odpověď na otázku, je tedy český úděl svazující nebo motivující? Děkuji. Tak, který z pánů bohemiánů by se to chtěl ujmout? Vy se nás ptáte, jako kdybychom byli jedna bytost a máte pocit, že jsme se dost jasně nepřihlásili pod nějaký prapor. Tak já můžu mluvit jenom za sebe. V tom pojetí Kunderově je to spíše demobilizující. V tom aktivistickém pojetí Havlově je to inspirující, ale co je národ? No, to slovo je výmluvné. No, ti, co se narodili, už přírodně je to dáno, mají společnou matku, společný jazyk. A takhle my to prostě pořád vedeme. A zcela osamocení solitéři tady prostě razili jiné pojetí národa. Emanuel Rádl ve své úžasné knize Válka Čechů s Němci. Já myslím, že on to tam, on cituje toho, a Bohuš mě pomůže, to je protestantský myslitel, on řekl, národ je každodenní plebiscit. Každý, kdo? Tohle je Ernst Renan. Každý den se rozhodujeme svým občanským chováním, co jsme, co ten národ tvoří. Národ je to, co teda děláme, a ne to, jak jsme se narodili a jakou řečí mluvíme. Ale tuto výzvu jsme přeslechli, ještě naposled tedy po listopadu jsme se mohli pokusit vztyčit nad těmi dvěma národy to vyšší patro občanské a to prostě se nezdařilo. Ačkoliv ve všech těch zakládajících textech, které prosím tady nikdo nezná, protože celou první republiku nebyly zveřejněny, poprvé vyšly až v roce 92 v časopise Střední Evropa. To jsou ta Benešová memoranda. Tam se pořád opakuje, že budeme jako Švýcarsko. Budeme, no a ti, kteří rozhodovali o našich hranicích, tomu Benešovi uvěřili. A co to je to Švýcarsko? No to je právě to vyšší helvétské patro nad těmi rozenými Itali, Němci, Francouzi, švýcarskými. Takže tohleto pojetí Renanovo, to tady neobstálo. My jsme dneska čistě etnický národ. Poprvé v tisíciletích dějinách jsme prostě ve svém státním domě sami. Co to s náma dělá, to vidíme, o tom jsme tady mluvili. No prostě asi jsme na to nějak neměli. A ten Kundera v tomto smyslu je demobilizující. Já bych tomu chtěl
přibližím tak na mikrofon. Já bych tomu chtěl říct, ta základní otázka, já si tak, kterou položil tam ten, jo, pán, jak je to s tím národem? Já jsem se tohle věcí trošku zabýval a mě velmi zaujaly úvahy na tohleto téma od maďarského filozofa Ištvána Bibo, ono to vyšlo česky taky, jo, o tom, prostě, jak se liší národ týhletý středo a východoevropský oblasti od národů západoevropské. Tam vždycky existoval nějaký stát a v rámci toho státu se utvořila skupina politicky relevantních občanů, který znamenali to, který představovali to, čemu se ve středověku říkalo národ. A ten proces jako směrem k osvícení spočíval v tom, že tohleto vymezení se posléze rozšiřovalo a k tomu státu prostě takhle vlastně prvotní byl stát, vznikal národ. Ve střední Evropě to bylo naopak, tam ty národy byly deprivovaný, zbaveny národních celků, který předtím nějaký měli, to znamená, to platí jak pro Čechy, tak vlastně pro Maďary, tak pro Poláky a taky pro Němce. Jo? A ten národ vlastně existoval bez toho státu, který tomu národu dává smyslu, protože ten národ je něco, co se ten stát prostě opírá. A čili to, kdo vlastně, když dneska mluvíme o národě, tak já myslím, že nemá smysl naříkat něčím, co špatného se stalo v minulosti, ale uvědomit se, že jaksi národ ve smyslu dnešní České republiky je skupina lidí, kteří jsou označováni jako občané České republiky, ti patří dohromady a ti musí vytvářet základnu toho národa. A k tomu mám jenom malou ještě jednu poznámku, že se to strašně špatně dělá v okamžiku, kdy se demokracie v té zemi hroutí, což je náš dnešní případ. Já bych možná jenom navázal na to, co jsem už říkal před chvílí. Myslím si, že v pozitivním slova smyslu ten úděl je a byl dlouho produktivním způsobem koexistovat s ostatními, protože jsme malý národ, ať už ho definujeme politicky, nebo třeba částečně etnicky, jsme malý národ, který může přežít a přispět k něčemu pouze takže produktivně koexistuje v rámci nějakého většího celku. To se nám v celku dařilo v rámci toho velkého německého prostoru. No a 20. století od okamžiku, kdy byla založena, kdy vzniklo Československo, v podstatě jde opačným směrem. A ten úkol od té doby, řekl bych, tak úplně nezvládáme. Takže nejenom to, že to, co tady už bylo zmíněno, že teda v podstatě se neustále jakoby ten národ politicky v tom širším slova smyslu čistí o své různé etnicky definované části, takže zmizely všechny ty menšiny, co tady byly, zmizeli Němci po druhé světové válce, nakonec i Slováci, ale ještě to má takovou, řekl bych, ironickou tečku, že když se tady rozpadlo Československo začátkem roku 1993, tak vlastně tu výzvu toho rozpadu nakonec uchopili pozitivně Slováci, nikoli v Češi. My jsme to, co zbylo z Československa, my jsme ten zbytek, který neví vůbec, co si se sebou počít. A proto tady taky máme takovou politiku, o které tady mluví Bohumil Daležel. Dvě poznámky. Já jsem vlastně byl překvapený, že to nebylo úplně zřetelné, protože já myslím, že jsme to i říkali, že v momentě, kdy se mluví o údělu, tak ten vůbec ten pojem úděl je něco, co je prostě, ne, ono to není jenom, nejde jenom o to, že to je svazující, ale že to, když si člověk čte, jak tedy Kundera definuje ten český úděl, tak to prostě je nepravdivé, jo? Že je to něco, co možná se v nějakém historickém momentu tak mohlo jevit, ale zároveň, když si to promítneme do nějakého dlouhého trvání, ať už do minulosti nebo do těch časů, které tedy od té doby uplynuly a do současnosti, tak vlastně celá řada těch akcentů prostě neplatí. Ta speciální nebo jedinečná kritičnost a tak dále, ta schopnost jakoby toho kritického přesného náhledu, která má vyrůstat z té nesamozřejmosti, té existence a tak dále, to prostě, když si promítneme, jestli to je dneska charakteristika nás Čechů v současné Evropě, tak já mám
prostě se bojím, že to tak není a že v momentě, kdy mluvíme o údělu jako něčem, co, jako o něčem, co je dáno, tak prostě je tam obrovské riziko toho, že vykreslíme něco pevného, neměného, co prostě neodpovídá skutečnosti, protože jako český národ nebo česká společnost se nějak vyvíjí. Je možné, že v nějakém historickém momentě je třeba nějaká, nebo byla v něčem třeba jedinečná, ale prostě dlouhodobě to vůbec nemusí platit. Závisí to na tom, na celé řadě vlivů, které jsou prostě a na vývoj, který je velmi otevřený. Takže v tom smyslu myslím, že ten úděl je vlastně už ten pojem je prostě problematický, což neznamená podle mě teda osobně, že snažit se dávat určitý smysl národní existenci, tak jak by to odpovídalo nějakému tedy tomu dlouhodobému přemýšlení, počínajícímu někde u Schauera a Masaryka, možná už dříve Palackého a oproti tomu Havlíčkovi a vlastně celé jako tyhle ty diskuze, které, tak ty samozřejmě z mého pohledu smysl mají a ty prostě mohou být motivující, ale není to český úděl, je to spíš nějaké hledání našeho místa tváří v tvář tomu, co se děje okolo nás. A potom jenom krátká poznámka, tady vlastně pořád jsme se, nebo ti pisatelé textů, od kterých jsme se odpíchli a pak i my všichni jsme se tak nějak shodovali, že tedy jsme ten malý národ a z toho vyplývají nějaké závěry nebo otázky a tak dál. Já myslím, že vlastně ale ani tahle ta premisa sama o sobě není úplně, že i ta se vlastně dá zpochybnit, že je vlastně zajímavé, jak nekriticky často sami o sobě nebo jak přejímáme ten autostereotyp vlastně, že jsme tedy ten malý národ, prostě Čechů je víc než Švédů, Dánů, Norů, Finů, Belgičanů a tak dále. A myslím si, že vůbec jako v současné Evropě, v Evropské unii patříme k těm větším, byť nejsme tedy mezi těmi největšími, ale že vlastně není to úplně tak, nebo je to otázka, jak pak definujeme malý národ, ale my nějak strašně rádi se s tím identifikujeme, že jsme malý národ a ať už teda z toho pak vyplývá to či ono, tak to je nějaká, naše nějaké takové výchozí stanoviště, že my jsme ti malí a to je taky možná věc, nad kterou bychom měli si klást nějakou otázku, proč to sami o sobě tak rádi tvrdíme a jsme s tím tak zžití, že jsme ten malý národ. Tak kdyby člověk se pokoušel klasifikovat Evropskou unii, tak vlastně jsou tam čtyři kategorie. Jsou tam ty velké národy, jsou tam ty středně velké národy, pak jsou tam středně malé národy a pak jsou tam ty malé národy. My jsme středně malý národ. No. Já jsem prosím. To jednou počítám. Ale jsme asi 10, 13, 25. A chce ještě někdo vyzvednout pana Krígla? Ptal se Petr Janeška. Tak teď o něm vyšla kniha právě, tak třeba doporučuji. Já musím říct, že jako oceňuji jeho postoj v roce 68, ale mám k němu trošku jako rozporuplný postoj, jo. Tak se mi o něm nechci moc mluvit, protože to byl prostě skalní komunista, stalinista na začátku celé té éry a přispěl notně k vybudování toho, co tady pak bylo, tak to, že se zachoval potom statečně, protože měl nějakou zkušenost ze španělské války a byl statečnější než ti ostatní, to je pěkné, toho si musíme vážit, ale prostě nerad bych dělal úplně jako idol národní z někoho, kdo přispěl k tomu režimu, který potom tady 40 let tu zemi ničil. Já bych tomu chtěl říct dvě věci. Jo. To je pravda, co říkáte, tak jako obecně zatala. Je ještě jedna větší pravda, respektive dvě pravdy. Můj oblíbený spisovatel John Fitzgerald Kennedy a kniha Profily odvahy. A on tam píše o tom, že prostě v národě, kde prostě bojoval bratr proti bratru, se nebudeme vždycky a za všech okolností dívat, pod kterým praporem bojovali. Tím nechtěl říct, že je to fuk, jo? Jenom chtěl říct,
že v živým otevřeném společenství i ty lidi, kteří statečně hájí jiný názor, tak mají nějaký smysl, protože nutí ty další svý názory precizovat, zdokonalit, upravit a nutí lidi pochopit, vybrat, nutí lidi, aby si vybrali mezi dvěma názorama s vědomím, že ty lidi jsou schopní si vybrat ten správnější. To je první věc. A druhá věc, o kterou bych si chtěl opřít, je kniha Ezechiel, ve které se říká, že kdo celý život, tam je taková, myslím, že dvakrát je tam taková pasáž o tom, že když někdo celý den život dělá sviňárny a nakonec udělá jednu dobrou věc, tak bude spasen. Jo? A to bych doporučil. To mně připadá jako rozhodující hledisko. Já tohle to všechno je pravda, že za to, co dělal v 48. si žádný metal nezaslouží, spíš naopak, ale já nemůžu zapomenout to, že nakonec svýho života, vlastně politického, v roce 1968 udělal jako jediný mezi těma tajtrlíkama prostě to, co měli udělat všichni. Jo, a proto si myslím, že podle proroka Ezechiele bude spasen. Jo. Už jsme se dostali k eschatologii. Prosím. Pan Fábry, děkuji za inspirativní debatu. Rád bych upozornil a zároveň se zeptal na paralelu mezi husitskými manifesty, které byly vydány po upálení mistra Jana Husa a paralelu mezi reakcí po roce 68 okupací. A paralela spočívá v tom, že při těch husitských manifestech se mluvilo o tom, že bylo psáno z pozice uraženého národa, který se ocitl avantgardě, považoval sám sebe za avantgardu křesťanstva. A ta paralela je zde patrná z reakcí, ke kterým lze přičíst ten Kunderův článek. A ta paralela je z tak rozdílných historických údobí, podobná reakce, tak se lze ptát, že tady může fungovat nějaký obecný mechanismus, který je nezávislý úplně na době, nesouvisí s něčím, co je národní povědomí. Prostě národ se cítí být uražen, ponížen a to mohla být a to, tady vidím tuto spojitost. Do té souvislosti si vybavuji, jako dítě jsem neupoutal v časopise Reportér, titulek někdy z jara 68, tento experiment bude výzvou, míněno Pražské jaro, pro západ i pro východ. To je jedna věc. Druhá věc, panu docentu Pithartovi. Já se, tak jak jste pojímal, to, že první, tak jsem tomu porozuměl, že první republika vlastně byla nespravedlivá vůči těm dalším etnikům, že se Čechoslováci, do značné míry umělý národ, ten pojem byl umělý, se cítili být pány nad těmi ostatními. A do jaké míry byla možná jiná alternativa? Do jaké míry jsme my zajatci historie všichni? A přece jistou odpověď oponenturu vůči vašemu názoru by mohlo poskytnout hledisko, že, nebo skutečnost, že němečtí sociální demokraté zde nacházeli útočiště, že zdejší němečtí sociální demokraté optovali pro Československo, že tady našli domovské právo na krátkou dobu bratři Manové. To byla komplikovaná situace. A do jaké míry tady my všichni nejsme i my v dnešní době zajatci historie. Pak tu je další téma. Mluvilo se o Františku Kríglovi. A do jaké, ještě poslední dotaz mohu? Ale Ludvík, bude to otázka, no? Ano. Jak pojímáme Ludvíka Svobodu ve své rozporuplnosti? To je vše. Případná otázka a
Ještě poprosím, máme čas možná na jednu, dvě další, než bude muset skončit, prosím tady v první řadě a potom ještě úplně v poslední vidím zvednutou ruku paní. Tak. Já bych jenom pana P. Ho, nebo jestli vás oslovuju správně. Musí. Pardon. Pana P. Ho, nebo P. H. bych prosil, jestli by dořekl to, co mluvil o tom, jak, jestli jsme mostem nebo něčím jiným, abyste mluvil o svaté římské říši. Ale neřekl jste ten konec. Představujete si tu Evropu, která teď vzniká, že to bude svatá říše římská bez toho lidu německého nebo s lidem německým, aby budeme Němci. Děkuju. Já doufám, že jste všichni slyšeli tu otázku, protože byla zajímavá. A ještě tedy tam vzadu. To už je moc. Dobrý večer. Velice se omlouvám. Jenom se zeptám, v kterým jazyce anebo v který země vyšlo nejdřív kniha Nesmrtelnost? Protože já jsem ji před mnoha lety dostala ve španělštině, dávali mi je pod stolem a říkali mi, že to je zakázaná kniha. Tady. Ano. Od Kundery. Ano, víme. Immortalidad. Tak, ta otázka je celkem jasná, tu budeme moct odpovědět jasně, ale pánové, předtím ty první dvě. Já bych snad teda něco řekl. Jenom, oni ty otázky trošku jako souzněly s tím, prostě jako že ta Česká republika měla taky pozitiva, že se starala o uprchlíky před Hitlerem v roce 33 a tak dále. To, víte, jak se to vezme. Ona se až do roku 33 moc nestarala o svý německý občany, který prostě měli postavení dosti nevýhodný. A když se ty její občané, například Vencel Jakš, potom republiky velmi dramaticky zastali v roce 1938, tak prostě ho Beneš tahal v Londýně nějaký čas za nos a pak ho nechal jít, protože ty lidi nikdy nebyli samozřejmě ochotní přistoupit na tu myšlenku toho transferu. Takže tohle jsou věci, ale já to říkám jenom proto, že tohle jsou věci, o kterých je třeba veřejně mluvit, máme na to různý názory a to se teďka absolutně neděje a místo toho se tady posvátně blábolí o 100 letech České republiky, aniž by se říkalo tohleto. A další věc je, to je jenom malinká poznámka, jo, a asi by na ní spíš měl odpovědět nějaký medievalista, ale svatá říše římská národu německého, jako ten dovětek národu německého začal používat až ve 14. století, protože předtím něco takového jako národ německý vlastně vůbec neexistovalo. Ty lidi se považovali za bavory, sasy, prostě meklenburčany, slezany a tak dále. A ten národ se vytvářel, spisovaná němčina vlastně vznikla až na konci, na začátku 16. století na základě Lutherova překladu Bible. Takže oni ten jako ta svatá říše římská je něco, co opravdu trošku připomínalo Evropskou unii v takovém tom smyslu, že prostě v tom neuvěřitelném středověkém nepořádku tady byl aspoň nějaký trošku řídící princip, který dbal na nějakou spravedlnost. A to bez ohledu, jestli ten dotyčný je Němec, Čech, Ital, nebo já nevím, což, jako, že no. Takže tím pádem já nemusím odpovídat, protože pan Doležal tady zafungoval jako mluvčí mých myšlenek, takže s ním naprosto souhlasím. Abych tam jenom dodal k tomu, že já osobně se tady nebojím toho, že by ta současná Evropa byla Evropskou unii národa německého. Ona byla vytvořena přesně z opačného důvodu, aby se podařilo Německo spoutat. Má 500 milionů lidí a Německo je jedním z národů, i když největším tedy. Takže já se teda osobně nebojím toho, že bychom se v Evropské unii stali prostě Němci. Těch 100 let se skutečně vzpomínalo neobyčejně extenzivně. Byl jsem překvapen záplavou textů, knih,
Bylo to často velmi inspirativní, dověděl jsem se leco, co jsem nevěděl, ale jednou věcí jsem si jist. Nikdo se neptal, jak to Československo viděli příslušníci těch sedmi národů, protože my jsme začínali a bylo nás osm, prosím. Nikdo nebyly studie statě, jak to viděli naši Němci, jak to viděli Slováci, jak to viděli Poláci. Takže bohužel budu trvat na tom, že na tom samém začátku, já jsem nemluvil o tom, jak jsme končili, jak jsme byli jednu dobu opravdu otevřená země, to je bezvadný, ale začali jsme tím v tom Saint-Germain, ten Masaryk prostě sliboval věci, které vůbec ani se nezačali zkoušet. Jaké Švýcarsko, řekněte mě, jeden krok vůči nějakému systému švýcarského vůči těm národům. Prostě se zahltili ti generálové a ti státníci sliby, které jsme asi vůbec nemysleli vážně. O tom jsem já mluvil, o těch memorandech, kde to všecko je a které tady vůbec nikdo nezná. A na základě toho vzniklo Československo. Beneš si dal ale hodně záležet, aby nebyly přeloženy do češtiny. Za celou první republiku nevyšly, pak samozřejmě taky ne, v roce 92 vyšly poprvé texty, na základě kterých vítězné velmoci odsouhlasili maximalistické hranice Československa. Vzali jsme si, protože ruka páně byla otevřená, tak jsme si vzali všecko, co jsme mohli. A tam já mám ty pochybnosti, ne že celá první republika dělala všecko špatně, ale ten začátek prostě, ten je pořád zahalený v temnotách. Znáte to ty tam memorandy? No teď a na základě toho jsme vznikli. Na mě zbyla ta poslední snad otázka, nesmrtelnost, pokud by tady nebyla zakázána. A to je zase jedna věc, kterou bychom si aspoň do této chvíle měli pochválit. Od roku 1989 tady nebyla zakázána žádná knížka. Dokonce se bohužel ani nepodařilo zakázat české vydání Mein Kampfu. Ale to je možná ještě malá cena, kterou platíme za to, že knížky můžou vycházet. Jste strašně skromný člověk, pane Kutovský. abychom byli přesní, kromě těch, které zakázal Kundera tady vydat, tak bych... Ano. To je právo autora, no, to je jako o tom je. Takže, dámy a pánové, já v tomhle okamžiku tuto diskuzi ukončím, protože trvala tak, jako naše diskuze trvají ještě o něco déle. Byli jste všichni úžasný obecenstvo. Děkujeme moc krát. A děkuji, odpověděl jsem vám na otázku. A děkuji našim panelistům Petrovi Pidartovi, Jiřímu Pehemu,